Já jsem začínal dělat hlavně tuhunní lana a lana na lanovkách. Postupně jsme se dostali na jeřáby, na ropné vrty a podobné záležitosti a dneska bych to právě dal tu přednášku směrem ke sbíracím zařízením a řekněme nějakým rizikům, na které my tam vidíme v rámci trendu nebo to, co se děje. V září 2024 vyšla nová ČZ ISO 4309. 4309 je jediná norma, která vám v rámci sbíracích zařízení, jeřábů a tak dále definuje kritéria vyřazení toho lana. Takže kdo máte na starost jeřáby, kdo máte na starost zdvihy, měli byste tuhle normu znát. Ta norma je poměrně obsáhlá, je to zhruba 60 stránková norma, je za mě velmi dobře psaná. Jsou tam spoustu obrázků, vad na lanech, jak vznikají, je to tam dobře popsané. Je to popsané, jakým způsobem kontrolovat, kam se dívat, kde jsou kritické místa. A všechny tyhle záležitosti v té normě jsou dány. Předmět té normy je to, že ona ustanovuje, jakým způsobem člověk se má starat, jak ten lanat má udržovat, jak se o něj prostě starat, jak je má prohlížet a jaké jsou vlastně kritéria vyřazení. Ale je tam kombinované kritérium vyřazení, kdy se bavíte o tom, že vy si zjistíte, kolik a jakých zlomů máte na dané konstrukci lana, jakou máte korozi, jaké máte zmenšení průměru, všechno to dáte dohromady a dokážete určit jako kombinované vlastně poškození toho lana. Dále se tomu nebudeme extra věnovat, protože to by bylo na několik hodin procházet lana a podrobně jako všechno se bavit, kam se podívat, proč se podívat, jaké lana, jestli tvárněné, netvárněné, průměry, kladky, je toho prostě hodně. Co je teďka nové v té normě 20, co vyšla v roce 2024, tak ona už graficky znázorňuje takzvané zlomy v úžlabí. Mluvím tady o nich, protože to jsou zlomy vnitřní. Jo? A de facto ty zlomy v úžlabí většinou servisní technici nebo revizní technici počítají jako klasické únavové zlomy. A to je špatně. Oni mají svoje kritérium vyřazení, které není závislé na tom, kde se to vlastně nachází, ty zlomy, a hlavně není to závislé vůbec na konstrukci a průměru. A to kritérium vyřazení je jednoduché. Pokud najdete dva zlomy v úžlabí na vzdálenosti jedné výšky vynutí, tak to lano máte vyřadit bez ohledu na to, jaký má průměr a jaký má konstrukci. Ty zlomy v úžlabí oproti klasickým zlomům, které máte únavou z nějakých otěrů, z nějakých úbrusů, materiálu, který vzniká v kontaktu s kladkou, tak poznáte tak, že mají takhle dlouhé fousy. Jo, nejsou to krátké zlomy na povrchu pramene, jsou to takhle dlouhé fousy, některé jsou ještě delší, a to znamená, že ty kratší vznikají v kontaktu pramen a ty delší, ty vznikají v kontaktu pramen-ocová duše. A to, že vám ty dráty začnou takhle lézt ven, většinou znamená, že máte úplně rozpadlou ocovou duši a spoustu popraskaných drátů. Záleží zase na provozu, jestli to lano je tvárněné, jestli není tvárněné a tak dále. Jedna z věcí a jedna z nejjednodušších metod, jak si můžete na tom jeřábu zjistit, jestli tam máte vnitřní zlomy, je takzvané ohnutí lana. Kdy to lano při podezření na vnitřní zlomy odložíte si kladnici, uvolníte si lano a to lano si prostě ohnuté. V té chvíli slyšíte, jestli vám v tom laně praská nebo ne, a začnou vám lézt tyhle zlomy ven. Záleží na vás, jak jste hodně důkladní, protože při ohýbání se dostanete někdy mezi 30 až 60% zlomů, které vám ven vylezou. Vy si to nedostanete, protože to je vevnitř ocelové duši. Toto lano jsem při prohlídce, jenom tím, že jsem se šel představit na nějakou firmu a bavili jsme se o tom, jak fungují z jeřáby. A moje otázka byla, vám tu nikdy nic nespadlo? On říká, ne, my to tady kontrolujeme. A říkám, můžu tady vidět aspoň nějaké lano, co vám obsluhuje nějaké rysy, tak mi ukázali, našel jsem tam tady ten jeden zlom.
Takže podle 43.09 to je v pořádku. Druhý zlom byl zhruba 2 metry daleko. Mi to nedalo, protože už člověk si vypracuje za pár let nějakou intuici. Odložili jsme kladnici, přemluvil jsem je a to lano jsme si mohli. Zastavili provoz jeřábů a další lana ohýbat nechtěli. Jo, takže takhle to vypadá třeba vevnitř. A jsou to zase, pozor, to nejsou všechny jeřáby. Tyhle náchylnosti na ty vnitřní zlomy mají jeřáby, kde vlastně lana při dynamickém namáhání jsou určité části lan, stejné jsou na kladkách. Takže co se týče vnitřních zlomů, tak pokud vezmete běžové jeřáby a mobilní jeřáby, tam se vám mění konfigurace, tam se pořád jezdí jiným stylem, ale pokud vezmete portálové jeřáby nebo mostové jeřáby a máte někde ve výrobě nebo ve skladech, kdy oni mají, řekněme, nějakou snížený počet pracovních rovin, tak si uvědomte, že vždycky, když se začne zvedat materiál a napnou se vázáky, tak je tam dynamický ráz. Když se jede dolů a zastavuje se zase na podlahu, tak ten jeřáb, pokud ještě blbě dimenzovaný, tak mám kumítá. A všechno tohle se přináší dole. Přináší se to na ty úseky, které jsou v té chvíli v kladkách. A já jsem se snažil do 43.09 dostat vlastně definici kritických zařízení, ale přes jako legislativní úplně člověka, který to schvaloval, jsem se nedostal, teda dostal, ale blbě. Takže místo 2 A4, které to popisovali poměrně detailně, tam jsou 2 věty, které, když jsem si po roce nebo 2 přečetl, tak nedávají pořádně smysl. Bohužel. Ale obecně to bylo být tak, že pokud máte zařízení, které vám pracuje v nějakém malém počtu úrovní, může to být třeba regálový zakladač, který má přesně definované úrovně, anebo nějaké sklady svítků, jo, máte, řekněme, dostáváte z kamionu materiál, jo, tak to jsou rizikové zařízení. Jo? Takže jako základ berme, že máme malý počet pracovních úrovní zdvihu. A potom jsme definovali druhou podmínku, která když jedna z 3 podmínek je tady k tomu přidaná, tak s velkou pravděpodobností máte kritické zařízení pro vznik vnitřních zlomů. A ty 3 podmínky byla, že pracujete běžně s 80% a vyšším zatížením toho jeřábu. Máte plastové kladky. Protože 43.09 říká, že pokud je většina kladek plastových, tak nedefinuje kritérium vyřazení. De facto, pokud to neřekne výrobce, tak na tom zařízení se nemáte čeho chytit, podle čeho máte to lano vyřadit. Protože plastové kladky pro lano jsou úplně super. Oni ho neobrušují, nezvyšují tlak, je to skvělé, ale začneme, jako ta životnost se prodlouží, bomba, ale začne nám to praskat vevnitř. Začne to praskat na kontaktu pramen a pramen ocelová duše. Většinou se zbortí ocelová duše a potom začnou praskat dráty vevnitř. A třetí podmínka, kterou bychom definovali, je to, že pokud máte jeřáby, které přetěžujete pravidelně, řeknete, jak je možné přetěžovat jeřáb, když mám na sběru nějakou na přetížení, jo, prostě, jak bych to lano mohl přetížit? Tak zaprvé dynamicky, něco točím, padá mi to do toho lana, často. A nebo stojím na brzdě a funguju jenom s pojezdem, jenom s kočkou nebo s jeřábem. Třeba tahám vagony, železárna, pomocí jeřábu, což se správně nemá, ale dělá se to. A nebo třeba úplná krásná ukázka je vytahování forem ze vstřikolisu. Kdy se mi rozjede vstřikolis, vezmu formu, snažím se, ona je naražena na čepech, na vodících, snažím se ji dostat do roviny, jo, pak mám pocit, že v rovině, tak potřebuji vyjet s tou formou ven. Jo, aby mi nespadla dolů, nahoru, aby jsem krásně vyjel, a když ona je připečená, tak jedu kočkou, stojím na brzdě. Nějaký přetěžovák mi vůbec nehraje, protože stojím furt na brzdě. Forma mi stojí, kočka mi vyjede do boku, že já protáhnu lano. Takže z 12 tunového zatížení, tam najednou 17 tun, a má 12,5 jeřáb. A nikdo to netuší, pokud tam nemám váhu přímo na lanu. A nebo na kladce tak, abych prostě viděl reálné zatížení toho lana. Takže to jsou takové jako varování a upozornění, co se všechno vlastně
může jít vevnitř lana, a to nepočítám jako další věci, to nebude procházet úplně všechno. A samozřejmě s nástupem tvárněných lan je daleko horší vizuální kontrola, ale zase vznikají méně vnitřních zlomů. Na druhou stranu, tím, že se prodlužuje životnost lana, tak potom může docházet daleko rychlejšímu selhání toho lana v otázkách třeba místo měsíců, kdy mi začne praskat lano a já vidím, že praská, že se můžu nachystat, tak u tvárněných lan, když si bavíme s lanem stvárněnými prameny, tak ta destrukce může být v řádu týdnů a u plně tvárněných lan se budeme bavit, že to může být jako ještě kratší doba. Jo, protože tam máte vymezené vlastně máte velké tření drátu mezi sebou a tudíž vy třeba neuvidíte zlomy, protože vám ten drát neodskočí, on vám nevyleze. Máte namazané lano a pokud vy si ho neočistíte, nevíte, kde se máte podívat v rámci toho jeřábu, tak to ani neodhalíte, když to odhalíte, tak to může být vysloveně na hraně, anebo velice rychle to bude dál. Když je nedostatečná kontrola, nebo ti lidi neví, jak to mají kontrolovat, tak to potom může dopadat takto. Den před Vánocema, odpolední směna, vydělala dárky na poslední chvíli. Dávám si pozor, to je dobře. Ježíšek, ano. Jo, takže tady jde vidět, že ten proces té destrukce toho lana je strašně rychlý. Zapomeňte nějaké americké filmy, že tam jde musí někdo a ten mu tam praskají drátky a on to slyší a dívá se, jako když se odrazí, aby jako někde dopadl, jo. Ne, to je strašně rychle. Tam prostě tyto věci přicházejí bez varování a ta reakční doba jako je úplně minimální. Povinností revizního technika je kontrolovat lano vizuálně. Ta norma 4309 mluví o tom, že revizní technik provádí kontrolu vizuálně a v případě nějakých nejistot může použít nástroj MRT. Což MRT znamená Magnetic Road Testing, nebo co lidi znají pod pojmem defektoskopie lan. Takže je to vlastně kontrola založená na změně magnetického toku v magnetické hlavě, v případě na vzniku rozptylových toků, záleží, jaké tam jsou vady. Kde se ta metoda vzala? Vypadá to jako, že to je nějaký high-tech, super záležitost, ale berme si, že to je přelom 19. a 20. století, kdy vzniká vlastně potřeba kontroly lan, protože se začaly pořád ocelové lana, průmysl jel dopředu. Jo, a si říkalo, jasně, ty lana praskají, my nevím, jak to máme kontrolovat jedno s druhým. Takže se začalo řešit, jak vlastně kontrolovat kompletní materiál, nějaké obecné věci, takže vlastně kontrola svaru, kontrola materiálu. A 20. a 30. léta 20. století byly první magnetické kontroly a kolem 40. let byly první aplikace defektoskopů. Takže v téhle chvíli se bavíme o metodě, která funguje nějakých 85 let, 80 let. Není to žádná novinka. Je to dopředu. Musím říct, že ty snímače, které jsou teďka, ty magnetické hlavy, které jsou nejnovější, mají daleko lepší citlivost než snímače, které byly před 20-30 lety. A jak se dostala ta defektoskopie k nám? 74. rok, přetržení lana na Františku, bývalý Gottwald, 8 mrtvých lidí, spadli vlastně z klecí dolů. Štěstí bylo to, že jim v průběhu toho pádu dvakrát zahrali zachytávače pádu, takže vlastně nedopadli plnou rychlostí, ale myslím, že tam byl pád dokonce kolem 400 metrů volným pádem, než se to chytlo podruhé. A na základě tady toho, kdy vlastně myslím, že se lana měnily po 12 letech a z nějakého důvodu bylo povoleno prodloužit tu práci lana o 12 měsíců s tím, že myslím, že pan civilní inspektor v té době odjížděl někam pryč na dovolenou, že to nemohl zkontrolovat a než se vrátil zpátky, je to prostě prask. A v důsledku toho vlastně na vědecko-výzkumném uhelném ústavu v Ostravě Radvanici se vyjel projekt, kdy se vlastně vytvořil první defektoskop, který fungoval jako mít jednička a byl postaven na tom, že se koupila nějaká magnetická hlava z Kanady funkční a na ní se vlastně
de facto udělal si na ní výzkum, jo, zpětný engineering, nějak to fungovalo a potom bylo nějakých 6 druhů nebo 6 sérií výrobních. Donedávna jsme vlastně ty magnetické hlavy z výzkumáků používali, kde jsme zjistili, že v některých aplikacích už nejsou dostačující, protože si mění konstrukce LAN. Jak vypadá ten defektoskop? Magnetizační hlava, kde jsou uloženy magnety na jedné straně, na druhé straně obrácené proti sobě. Magnetický tok se pouze vydá přes lano a ve chvíli, když mám poškození v tom laně, prostě změnu magnetického odporu, jo? Protože vzduch, milimetr vzduchu, teda metr vzduchu má zhruba, je něco jako to naopak, 1 mm vzduchu je jako kdyby vám chyběla metr oceli. Jo, takhle jako magnetický odpor. Jo, prostě vzduch má daleko větší magnetický odpor, 2000 než ocel. Tak prostě, když ve chvíli, kdy mám tento, řekněme, nějaký zlom, a je to maličký zlom, tak mi vznikne rozptyluje tok. Pokud mám třeba nějakou korozi ubytkového průřezu, větší odpor v celém laně, tak mám signály, které mi zpracovává kanál LMA, který mi řeší magnetickou korozi anebo pomalé změny do průřezu. Zhruba takhle vypadají ty křivky. Defektoskop máme nainstalovaný na stánku, kdokoliv může přijít, může si vyzkoušet najít 2 vady, které tam jsou na laně, hledají se opticky velmi blbě a jednu většina lidí nedokáže dohledat ani když ví, kde je. Jo, ale defektoskop to nádherně chytne. Co vlastně dokážeme všechno najít? De facto jakékoliv vady v laně. Jo? Zlomy, otěry, otlaky, vnější korozi, deformace, zmenšení průměru taky na tom kanálu LMA, protože jsme mění magnetický odpor v celém laně. Ale i vnitřní zlomy, vnitřní korozi, vruby na laně, velké otlaky taky mění vlastně ten základní signál a poškození ocelové duše. Jo, pokud mám jedně poškozenou duši, která není ocelová, tak já to nezjistím, protože to není magnetická, jo? Nemá odezvu. Takže vlastně pomocí defektoskopu třeba dokážeme zjistit změnu materiálu. Jo? Pokud do lana udeří blesk, tak se mi změní materiál, změní se mi vlastně jeho tvrdost, změní se mi magnetický odpor. A ten defektoskop dokáže indikovat vlastně i tady, protože si vlastně vidí permeabilita toho materiálu. Jak vypadá MRT? Vypadá to tímhle způsobem, kdy magnetickou hlavu nasadíme na lano, a bude hlava ukotvená, lano prochází touto hlavou. V případě nějakých třeba doměrů na jeřábu normálně táhneme tu hlavu po laně. Jo, to je vlastně doměr lana, které zůstává v kladnici, když jedu úplně nahoru, pod buben. Jo, protože vlastně já změřím lano pod bubnem, jedu směrem dolů, odvinu celé lano pracovní délku a ten kousek, který mi zůstal v kladnici, to prolanování, doměřím tímhle způsobem. A mám změřené celé lano, kromě samozřejmě mrtvých závitů, upevnění, jako poblíž pevného uchycení. A pokud mám vyrovnávací kladku, tak děláme to, že uvolníme kladnici, uvolníme lana a vytáhneme si to lano z té vyrovnávací kladky a projedeme to defektoskopem stejným způsobem, protože místo poblíž vyrovnávací kladky je jedno z míst, které je rizikové. Takhle vypadá signál z defektoskopu. Je to zrovna z měření skopku. Dneska se tam mění ocelové lana, protože byly takhle indikované vnitřní zlomy a prudce narůstaly. Takže už není lano, je to 11 km lana, které se tam měří třeba během 4 hodin. Jo, rychlost měření bývá třeba kolem 2 metrů do sekundu na zařízení, pokud to jde. Třeba na šachtách to bylo běžné, že si jelo metrem a půl, 2 metrama. Jo, rychleji ne, protože většinou tam bývají vibrace, to zařízení to zvládne. A nejnižší rychlost je zase nějakých 0,1 metru. Jo, pak se ztrácí citlivost, protože ty snímače jsou indukční. Jo, takže pokud mám dostatečně rychlou změnu magnetického pole v čase, tak mi nefunguje indukce. Co nedokážeme změřit? Nemagnetické lano, takže vlastně nerezové lano jsou problém. Textilní lana jsou problém. Teďka se začínají používat textilní lana na věžových jeřábech. Jo, to už je prostě postavené vizuálně, jako jenom čistě na vizuální kontrole.
tam, kde se prostě nedostanu defektoskopem, když to řeknu takhle. Jo, takže do pevného ukončení nebo půl metr od vzdálenosti záleží, jak se dá dojet tou magnetickou hlavou. Je to docela náročné, neříkám až úplně na provedení, protože já říkám, že by to se naučí jako teďka hrát zvětšená opice, jo, že to není tak těžké změřit, ale to těžké vyhodnotit. Protože vy dostanete takovou křivku, kterou jste viděli, a na základě té křivky musíte dohledat nejlépe nejhorší místo na laně, vizuálně si ho dohledat a posuzovat potom celé to lano, co se tam děje, popřípadě si najít více míst. A už potom to rozhodnutí, třeba jaké věci mi do toho vstupují, do toho měření, že třeba vibrace lana, někde nějaké elektrické zařízení, kde se mi něco indukuje, dělá to rušení, já to musím odlišit, někdo mi tam běhá s vysílačkou, jo. A všechny tyhle věci já si musím dát dohromady a musím dokázat číst to lano. Když mám lano zrezivěle hodně, ztrácí se mi zlomy. Jo, musím určit, jaká tam je koroze, jak velká koroze. Takže je to na to vyhodnocení opravdu jako dlouhodobý proces a byť jako zkoušíme teďka AI, jo, na vyhodnocení vysokoškolovánskou máme nějaké projekty, máme první vlaštovky, ale jako zatím se neraduju, budu rád, když mi to řekne bacha, tady na tom laně, tady a tady, by něco mohlo být špatně. Jo, kdyby se nám tohle povedlo, tak je to super. Citlivost metody je zhruba 0,5% v celém průřezu lana. Takže když vezmu lano, které má 200 drátů, bylo bych stejný 200 drátů stejných a jeden drát by měl vyprasklý vevnitř. Ta metoda je to vlastně hraniční, co ona by měla zvládnout. A vizuální kontrola nedílnou součástí. Jo, není to o tom, že někdo přijde, změří, podívá se na lano a k tomu lanu si nepřistoupí, nepodívá se, jak to lano vypadá. Já říkám, že to je jak ženská, prostě vezmu a poškrábnu ten nechtem, jak reaguje, jestli je drsný na povrchu. Jo, jsou tam další přípravky, šuplera s plochýma čelistma, jo, ať si změřím průměr, protože průměr mi zase něco řekne, výška vynutí mi něco řekne. A potom si dám vlastně celkový obraz o tom laně, a když tam dohromady s provozem, tak dokážete říct, jak dlouho to lano asi bude fungovat, protože 4309 má jednu takovou blbou věc. Ona chce po inspektorovi, po revizákovi, který dělá kontrolu, že má určit termín další kontroly. Je to přímo požadavek té normy. Takže vy, pokud děláte revize na těchto zařízeních, máte vlastně pravomoc říct, ale lidi ne za půl roku, ne za čtvrt roku, já to chci vidět za měsíc, protože se mi to nelíbí, já to chci vidět za týden, to ano. Jo? A to se nebavíme jenom o defektoskopii, to se bavíme o vizuální kontrole obecně. Jo? Tady to máte tam velkou zodpovědnost. A máte kontrolovat vždycky celé lano, kromě pár výjimek, jedné. Kde vlastně ta defektoskopie se dělá? Když se bavíme na šachtách, klasické velké těžní zařízení, předepsané jsou těžní lana. Myslím, že není šachta, která by třeba nedělala vyrovnávací lana. Byť nejsou předpisem. Jo, protože praxe ukázala, že vlastně to korozivní napadení tam může být tak velké a tak rychlé, jo, že se prostě dělají vlastně veškeré lana, které visí v jamě. Jo, na Frankfurtě se dělají třeba vodící lana, na Dolní Rožínce taky vodící lana. Jo, ČSM, vyrovnávací lana, které jsou zality v gumě. Protože chlapi, když kontrolovali, tak oni neviděli pořádně porušení gumy, kdy byl vlastně malý řez a do toho vlastně lana natekla voda. A z těch 4 lan, které byly zalité v té gumě, tak jedno bylo úplně přerušené a nešlo to vidět na povrchu. A kontrolujete 1 kilometr lana, které je zalepené bahnem. Jo, takže takhle jako chlapi vlastně dělají prohlídky a snažili se najít aspoň velké závady, které tam jsou. Ale na to byl defektoskop dobrý, že opravdu jsme to projeli a vrátili jsme se na ty místa, které byly poškozené a dohledávalo se to. Lanové dráhy obecně se musí dělat. Jeřáby v dnešní době ne. Ačkoliv je to jedna z nejcitlivějších věcí, to lano, která když selže, tak už to břemeno nic nezastaví. De facto jediné. Tak jeřáby nemají povinnost dělat defektoskopii a je to nastavené teďka jako s nějakým doporučením, kdy se ta defektoskopie doporučuje dělat. Jo, obecně je tam, že se má dělat v případech, že mám nějakou nejistotu na kvalitu toho lana, nebo nejsem si 100% jist, že dokážu to lano zkontrolovat. Já jsem optimista. Hodně lidí mi to říká, protože já tvrdím, že 90 až 95% lan se dá zkontrolovat vizuálně. Ale musíte přesně vědět, kam se podívat, jak se podívat, co s tím můžu dělat,
Musíte znát provoz, musíte znát, jak má vypadat kladky, jaké mají být drážky, jedno z druhým, prostě musíte mít tyto vědomosti a tohle si celé dát dohromady, abyste se vůbec dokázali podívat na to lano, tak, abyste našli některé vnitřní vady. To znamená, musíte znát kritické místa na tom jeřábu, jo, v kterých částech lanu to je. Se vrátím, výtahy konstrukční lana taky se nemusí dělat defektoskopy, dělají se vizuální prohlídky. Jo, a tady máte obecně, kdy použít tu defektoskopii, kdy ona je doporučena. No, takže pokud existují nějaké historické incidenty, doporučuje se defektoskopie na pohlídání. Nebo třeba vy víte, že lano předchozí vám fungovalo třeba 14 měsíců a potom odešlo na zlomy a toto lano funguje 16 měsíců a žádné zlomy tam nevidíte. A máte to tvárděné lano. Tak si říkám, jako já už by byl nervózní, jak to, že mi předešlo lano odešlo před 2 měsíci, jako kdyby v životnosti, a tady je to v pohodě. Už bych si šel hledat kritické místa, už bych ohýbal tyto kritické místa, šel bych potom, jestli mi to lano nepraská vevnitř, hlavně pokud naplňuji ty podmínky kritických zařízení. Další věc, která se ještě doporučuje jako defektoskopie, jsou více pramenné lana, kdy mám vlastně Herkulesy 3 a více vrstva. Jo, nekroutivé lana, ne řádek. Proč využít MRT? Je to bezpečnostní hledisko ekonomické. Jo, je to poměrně rychlá kontrola, detekuje to vnitřní i vnější vady, dá se krásně opakovatelnost měření, takže vy dokážete sledovat trend poškození toho lana. Děláme třeba jeřáby, které mají malou nosnost, nějaké 3-tunové, protože ten zadavatel řekl, já vím, že mi je to levnější vyměnit lano, ale já potřebuji vědět, jak dlouho mi tam to lano vydrží a jestli revize děláme správně. Takže děláme jeřáby, které jako z ekonomického hlediska na první dobrou vypadají jako nesmysl, protože jako defektoskopie stojí 2krát víc než to lano. Jo. Ale jako ten záměr pro provozovatele je daleko větší, než jenom vyměnit lano a ušetřit, ale staví si nějaký systém bezpečné práce a prevence. Samozřejmě plánování odstávek, jo, když víte, že se vám ničí lano, nebo víte, že tam můžete mít nějaké poškození, které nebudete moct odstavit zařízení, tak je lepší mít plánování dopředu a vyměnit si to třeba po půl roku, dříve, když vím, že běžná životnost je kolem 5 let. A když už dokážu sledovat ten průběh destrukce, tak si to můžu naplánovat. Za mě zhruba v tom shrnutí, co se mi lidi ptají, tak nevadí mazivo na laně, že já při defektoskopii vadí to mazivo na laně, protože já ten defektoskop potom musím vyčistit. Jo. Hlavně miluju, když jsme dělali na šachtách a chlapi, aby jako zakryli to, že to nemá žloutý lana, tak to namazali těsně předtím, než jsme přijeli. A pak to je prostě hodina jako fakt jako čištění od Elaskonu, kdy jste rádi, že vidíte uši, které vám z toho trčí. Jako, jo. Ale jako z hlediska kontroly, z hlediska magnetického, tak to mazivo je prostě jako vzduch. Jo. Je úplně v pohodě. Bohužel zhodnotí jako náročné vyhodnocení, takže třeba než já člověka pošlu na defektoskopii jeřábu nebo tak to je prostě fakt pár let. Jo, než on si dá dohromady všechny spojitosti, co se týče konstrukce lana, jo, těch vzájemných vazeb, které tam jsou a nedokážu to vyhodnotit, jak to trvá prostě. To je všechno. Takhle. Takže děkuji vám za pozornost a kdybyste potřebovali k tomu jako něco zkonzultovat, něco vědět, jo, třeba děláme školení jedno z druhým, stavte se na stánek, tam je defektoskop, tam jsou lana s vnitřními zlomy, které si můžete pozohýbat, které vlastně uslyšíte, jak to lano vevnitř praská, jo, uvidíte, co to udělá, můžete se to lano otevřít, jo, když jste to nikdy nedělali, pomocí šroubováku, nebo se lano rozebrat, změřit si kladky a další věci. A úplně na závěr vám pustím takové krásné úplně videjko, tam je takový průřez věcí, co děláme, ale strašně se mi líbí ta první část. Jo. To je nádhera tohle. Jo, takže to je určitě, jo, tohle. Děkuju.
to je krásně vidět, jak to lano prastá a je opravdu musí být jediný zvon na sobě a objeví se toho. Jo, proto říkám, jako nebát se tohoto lano omnout a vyzkoušet si to tady, že to lano vlastně nezničí. Jo, pokud mám tenké lanko, nebo to je idiot, když to řeknu, tak jako nic neudělá. Samozřejmě jsem tady, no dobré, mám si to lano jako omnout v ruce. Vezmu, dám si podkladku, šlápnu na to a jedu. Vždycky se dá nějak poradit, vždycky se to dá nějak udělat. Samozřejmě jsou provozy, kdy to lano nemůžete uvolnit. Jo, jsou to třeba nějaké hutě, kde prostě jako z provozního hlediska vývozu. Jo, nedostanete se tam ani té kladnici, jo, to se potom může bavit o tom, jak to kontrolovat, tam se máte podívat a další věci. Jo. Takže jako potom jste více odkázáni na jiné metody než to vizuální, protože to nále vidíte. Samozřejmě pokud máte provoz, kde víte, že máte staré kladky, jo, tvrdé, a víte, že vám to lano ničí z povrchu, jo, a praská vám takhle, tak máte větší šanci, že to odhalíte, než že máte všechno v pořádku. Jo, je to jedno z druhých. Ale zase vám lano vydrží třeba jen 3 měsíce, ne 2 roky.